Vítejte u dalšího dílu Hearthstone. Hraju s klerikem a jeho deck není nic zážného. Je to solidní deck, který je zaměřený na to, aby výhodně měnil pohůnky na ploše a vyšťavil protivníka z karet. Občas se to povede, občas ne. Zajímavý začátek, necháme si Slim proti jeho zbraním, necháme si Truga, protože to je zahludná věc, a necháme si tady silnýho obránce, který sice má nevýhody, ale klerik s jeho léčením je schopný ho udržet naživu. Tohle ten deck je postavený za prvý teda kolem naxxramaských karet, a s klerikem hrajeme, aby jsme splnili quest, ale máme zároveň ještě druhý quest na hraní drahých pohunků, které já nechci dneska splnit, takže tam záměrně mám spíš levné pohunky. Mám tam i kleriky jako zdroje karet, takže si můžu dovolit jet spíš na víc levných nestvůr, než na nějakou silnou na konci. Samozřejmě jsou tam asi jedna, dvě nestvůry, které stojí pět a víc. No, tenhle ten zloděj vypadá, že je nějaký pasivní. A toho obránce asi nasadíme co nejdřív. Já chci, aby on si dal zbraň a třeba si ji něčím posílil. A já mu ji potom zkosil slivákem. A dáme tam i návnadu do začátku. Máme si tady detratlo, takže teoreticky může být silnější. Ale já na to moc nehraju. Tohle je spíš taková návnada do prvního kola a jedna, dvě, i bez ničeho dalšího, je dobrá volba. Když ho zabije, tak se nic hroznýho nestalo. Bude ho to něco stát, čistou díkou to neudělá, takže bude muset obětovat třeba kouzlo, nějaký backstep. Takže se ho rozhodně nezabijí, to znamená, že my ho teď můžeme posílit pomocí Lorda. A on nebude ani útočit. To znamená, že v ruce nejspíš drží nějaký posílení téhle zbraně a nechce si vyplácat to posílení hned ve prvním kole. Čili já nebudu hrát Slima, abych mu to zničil. Budu hrát tady obranu. Tím pádem může zatočit ze dvě. A on tam určitě 8 nevyloví. Za 3 many. To by musel mít, no nevím, co by musel mít, aby mohl udělat 8 úderů za 3 many. S tím, že začíná velice z díku. Asi to možný je, ale zase tak dobrý protivníci se tady v tom odpočinkovém módu nevyskytují. Moc často teda. Ale ten je nějaký hodně pomalý, jak to tak vypadá. No, tak jedem rychle. Máme tady pro tebe ještě druhého Deathlorda, abys měl o čem přemýšlet. Za 3 many akorát. No teda, když si posílí zbraň, tak ho možná odložíme. Když si posílí třeba ještě jednou. Ne, dobře, tak ne. Pěkný. To teda mění naše plány. Já ti zničím tu zbraň, aby si neměl nápady. Když ho vypíjí. Pak tě trochu šťouknu. Pak tě šťouknu ještě jednou. A ty si teď asi brousíš zuby na toho Deathlorda. Ale já to risknu. A zkusím mu přidat jedno zdraví. Uvidíme, jestli zvládneš udělat 3 údery za 4 many s tím, že nemáš vůbec nic. A věřím, že kdybys měl 2 týdny už minulý kolo, že by se tam nasadil oba. A v tom případě by byl Deathlord už mrtvý. Možná, že máš druhou klerikovskou zbraň, která obírá právě 3. Nemáš. Tak to je pro nás ideální. Tohle to jako klerik bylo nerozumný. Ubrat si 2. Ale budeme mít, příští kolo budeme mít Slima, který bude Velenův vybraný
Což jako je moc pěkný, no, takže ještě předtím nasadíme drsný útok. Nejdrsnější, který známe. To bude veselý teda. Use Valence Chosen. To bude silnej Slim. Teda ten Slim. Zas ti to voda nebýde, ty máš takový tech, musím říct. Neprohraješ náhodou už tohle kolo. Ještě ne, kdybych měl minci, bys prohrál. Ale tenhle ten Slim má na protivníky takový efekt, že jakmile člověk zahraje, tak oni se hned následující kolo vzdávají. Nevím, čím to je. Ve všech hrách, kromě jedný, když jsem zahrál Slima, to bude mít 7 dohromady, až se mi zduplikuje, že jo? Takže má 2 života a tady je vidí Slimy, jo. Proti sobě. On to nechal, on má tlačícího bota a to mu nepomůže. Nebo uvidíme, co mu bude zase dál. To nemá 7 zatím, jo. No, takže je to tak, jakmile vysadí člověk Slimy, protivníci se vzdávají. Takže já se u dalšího videa, mějte se.